Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 7, strana 8 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Dělení sedmi může také znamenat, kolik skupin po sedmi můžeme z daného počtu vytvořit. Podíváme se na cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte já tady vidím nějaké skupiny a vidím, že jsou po sedmi, takže to určitě využijí v počítání. 70 děleno 10. Takže já to zkusím tady na tom znázornění. Kam je až 70? 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Takže to je až sem. Děleno 7.

protože 5 x 7 rovná se 35. Tak, progumuju si, abych to mohl použít dál. 63 děleno 7, takže to je 7, to bylo o 7 méně než 70. Kolik je to? 3, 6, 9. 63 děleno 7 rovná se 9, protože 9 x 7 rovná se 60. 3. No a tohle už bychom mohli vědět. 28 děleno 7 rovná se 4, ano, správně, protože 4 x 7 rovná se 28. Takže pro výpočty můžete třeba použít tady znázornění těch skupinek po 7 a může vám to pomoct při výpočtu.